Honzíkovi je teprve 9 let. Už takhle malý se ale musí potýkat se zákeřnou nemocí, s dušenovou svalovou dystrofií, na níž doposud neexistuje žádný účinný lék. Jeho rodiče se o této diagnóze dozvěděli z testů DNA, když chlapci byli teprve 3 roky. Ta svalová hmota odumírá, degeneruje a ztrácí sílu. Od nohou, přes trup, potom i na horní končetiny. A v těch posledních fázích napadá i plíce a srdce. Honzíkovi rodiče už zkusili snad všechny alternativní léčby, včetně drahých doplňků stravy, různých masáží či speciálních vodních terapií. Navštívili lékaře napříč celým světem. Nakonec se ale rozhodli pro léčbu dosud neprobádanou, přesto v současné době nejvíce nadějnou, pro léčbu kmenovými buňkami. Náš ošetřující neurolog nás s touto metodou seznámil a v podstatě se stal takovým naším průvodcem a pomáhal nám zajistit tu možnost, abychom se na tento typ léčby dostali. Podstoupit tuto léčbu ale pro rodinu nebylo snadné. V České republice ji momentálně lékaři neposkytují. Malý Honzík si proto pro ní musel zajet až do Izraele. A to vyžadovalo značnou sumu peněz. Jedna dávka kmenových buněk stála neuvěřitelných 46 tisíc dolarů. V přepočtu na koruny je to asi 1 066 000. V zahraničí jsou takto vysoké částky za aplikaci kmenových buněk zcela normální. Nabízí se zde otázka, proč je v České republice pranýřována za neetické chování profesorka Eva Siková, že od pacientů s ALS vybírala prostřednictvím nadace buněčná terapie částku ve výši 150 000 korun, když v jiných státech si za tutéž službu zaplatíte desetinásobně více. Co se týče kauzy profesorky Sikové, tak to se mnou hodně zatřáslo, jako myslím naprosto osobně. Honzík totiž vlivem negativní mediální kauzy proti kmenovým buňkám přišel o potenciální dárce, kteří mohli svými penězi přispět do jeho veřejné sbírky. Mě tahle situace dostala do pozice, jako bych byla součástí nějakého podvodu. Já si nemyslím, že to je podvod. Já si myslím, že paní profesorka Siková a není jediná, ale další a další odborníci měli tu možnost účinky kmenových buněk zkoumat. A jejich zájmem bylo rozvinout tuhle tu možnost dál tak, aby mohli pomoct nemocným lidem. Celá kauza profesorky Sikové je zpochybňována zejména proto, že je způsob této léčby teprve ve fázi výzkumu. Tady účinnost této léčby ještě nebyla dostatečně prokázána. Už teď se ale ví, že některým pacientům s neurodegenerativním onemocněním léčba prokazatelně pomohla. To ale v mediální kauze cíleně nezaznělo. Poprvé mi pomohlo na polikání a na kůzi. Po aplikaci tých kmeňových buniek myslím si, že můžeme to úplně s čistým svědomím konštatovat, že se ten stav stabilizoval. Po první aplikaci jsem začal hlavně cítit jakoby bolest, potom druhé dávce, jakoby, že jsem začal cítit jakoby chlad, teplo. Také Honzíkova maminka po aplikaci kmeňových buniek pozorovala u syna zlepšení. Jsou pozice na boku, kdy Honzík je schopen udržet trup vlastně i s hlavou v rovině, takovým způsobem, jakým předtím nebyl schopen udržet. Proč se tedy stát raději nezamyslí nad tím, jak těmto lidem pomoci a celý výzkum profesorky Sikové nepodpoří? Já si myslím, že by vědci na kmenových buňkách, když už s nima přišli, měli pracovat, pokračovat dál. Neupínám se na to, ale pokračuju s důvěrou a chci rozhodně podstoupit další kola aplikací kmenových buněk. Není samo sebou, že léčba kmenovými buňkami už zdárně probíhá i v zahraničí. Kdyby se jednalo o podvod, jak to, že by ji v jiných státech podstupovalo tolik lidí? A jak to, že by ji podporovalo tolik renomovaných lékařů? Proč se v České republice proti ní tak bojuje? Není cílem profesorku Sikovou, tuto přední českou vědkyni, na níž bychom měli být právem hrdi, spíše očernit? Aby se léčba kmenovými buňkami k pacientům raději vůbec nedostala, nebo aby náhodou nepoškodila farmaceutické firmy, které o ní vůbec nestojí, nebo jde jen čistě o lidskou závist? Odpověď je na každém z vás.